Super, tak díky, že jste mě pozvali takhle na vzdálený pivo. Je to příjemný přednášet v teplákách, takže Má to své výhody. má to své výhody i nevýhody. Každopádně já bych vám rád představil, jak vlastně fungujeme na televize Seznam.cz. Vlastně jaký tam ekosystém backendu, protože to není jenom čistý Python, není to jenom čistý nějaký Google Cloud a nebo tak dále, ale je to trošku složitější a je to zajímavý, protože jsme Seznam. Samozřejmě. Já sám. Co se týče mě osobně, tak já jsem vlastně team lead televize Seznam, takže zodpovídám za kompletní technologický vývoj tady toho videoportálu. Moment, tak, fungujeme. Super. A jenom se zeptám ještě než budeš pokračovat dál, třeba no. Stream.cz. To bych se hnedka dostal, to mám hnedka na dalším slajdu. Super, tak promiň. Já jenom dopředu jen upozorním, že pokud se budu bavit o videoportálu, tak je to vlastně televize Seznam.cz, někdy to přehazuje, to je náš interní název, už je to taková profesionální deformace, tak dopředu se omlouvám. A vlastně jenom rychlá osnova, vlastně vysvětlím, co to vůbec je televize Seznam.cz, kdo z vás to nezná, a pak se podíváme na nějakou celkovou architekturu, na backend, na jeho technologie, na tu infrastrukturu, jak jsem říkal, a nakonec si dáme nějaký Q&A, jestli budou. A takhle to rychle proletíme, za nějakých 20 minut, tak bychom to měli zvládnout. Mm. Tak, co je to televize Seznam.cz? Jak tady Filip říkal, je to původně Stream.cz, jen jsme to přejmenovali. Já jsem v tom byl ztracený, já jsem netušil, víš, takže díky, že to upřesňuješ. Vlastně nějaký 2 roky zpátky, bylo to někdy v dubnu 2019, se vlastně Stream stal televizí Seznam.cz, aby se vlastně sloučili víc těch služeb dohromady. A vlastně se z nás tím stala centrální služba pro kompletní zprávu video obsahu na Seznamu. To znamená, že když se podíváte na Seznam zprávy, na Super novinky, Garáž a další videa, tak vlastně se to všechno spravuje u nás a vlastně naši kolegové si to jenom půjčují od nás vlastně pomocí embedu, případně hlubších integrací. To samé platí vlastně i pro smluvní partnery, kdy my vlastně máme nějakých 100 a více partnerů na videoportálu, kteří k nám nahrávají svá videa, a vlastně zpřístupňujeme jim ten jeden z největších videoportálů tady v Česku. Podíval jsem se teďka nedávno na statistiky zase po dlouhé době a vychází nám, že cirka 500 000 unikátních návštěv denně máme, což se... To je hukot. To už je celkem hukot, takže ten frontend je tam taky zajímavý, ale to dneska o tom není. A co je důležitý, tak vlastně u nás nenajdete vlastně neschválený obsah. To znamená, že nejsme YouTube, jsme spíš něco jako Netflix, ale s tím rozdílem, že máme krátkostopážový obsah, takže u nás moc filmů nenajdete, i když tam jsou. A spíš jsou to krátký videa, které si dáte prostě k snídani nebo k rychlému obědu a tak dále. Ale celovečerák tam jako moc jich tam nenajdete. Není to náš jakoby cíl. Co je náš cíl, tak vlastně zpřístupnit tady ten videoprostor všem profesionálním produkcím tady v Česku. Co se týče nějakých klientů, tak máme vlastně webovku, to je SPAčko v Reactu. Pak máme další klienty, jsou hlavně televizní aplikace a HBBTV aplikace, což vlastně znamená, že si nás můžete otevřít stejně jako Netflix nebo YouTube na svý Smart TV. Případně jsme dostupní přes červený tlačítko na terestriálním vysílání na televize Seznam. Pak máme samozřejmě iOS Android aplikace a... co si vlastně vyrobíte sami dokonce. Máme vlastně kompletně public API, takže můžou vznikat nějaký klony, dá se říct teoreticky. Tak, rovnou poskočíme na architekturu, kdy tady vlastně vidíme, že my jsme celkem uprostřed všeho, kdy máme ten videoportál. My jsme hlavní consumer CDNky, takže vlastně celkem vytěžujeme těma videama. Neděláme jim radost, řekněme z toho. A používáme strašně moc týmů okolo nás. Jo. Nejdůležitější jsem tady vyjmenoval. Máme tady provozní oddělení, neboli anglicky DevOps, kteří se nám starají o infrastrukturu, servery a pomáhají nám vlastně s deploymentem a tady těma low-level věcma. Pak tady máme přehrávač, který vlastně máme unifikovaný skrz celý Seznam a vlastně přes embedy. Můžete ho využívat kdekoliv. Využíváme samozřejmě reklamu, což je u nás S-Click. Musíme nějak vydělávat na to živobytí, že? Máme tady analytiku, abychom věděli, jestli teda nás někdo navštěvuje vůbec a jestli jak lidi klikají. Máme tady doporučovací engine, což vlastně nabízí nějaký ty další videa, případně na návrhy na to, co vlastně sledovat. Máme svůj vlastní boxík na Seznam.cz, takže si nás tam můžete přizpůsobit a dát si nás nahoru, samozřejmě. A v neposlední řadě máme login,
což je vlastně centrální identita skrz seznam, takže když se přihlásíte na seznamu, tak jste přihlášení u nás. Klienty už jsme říkali, tam vlastně máme ty TV apky, mobilní apky a web. Tak. Trošku blíž se přiblížíme tomu backendu. Kdy vlastně začíná přituhovat. Začíná přituhovat, jdeme do tujího. Tak vlastně, když se bavíme o těch frontendových klientech, tam komunikujeme skrz GraphQL, máme krásný velký strom na tohleto, takže ty queries tam můžou být všelijaký. Pak tam máme samozřejmě restový apičko, to je hlavně pro naše import API takzvané. Tam děláme ty destruktivní operace, přidávání epizod, mazání epizod, upravování epizod. A to se hlavně používá na adminu, který máme rozdělený na frontend backend. Je to vlastně flasková aplikace, která má v sobě Jinja templatey, s tím, že máme ještě druhého admina. Mini admina, ten je vlastně pro ty smluvní partnery, který nemá takové pravomoce, a ten už používá GraphQL, zase pro změnu. Mm-hmm. Co se týče druhé strany, tak vlastně na druhé straně máme databázi, která vlastně obsahuje nějaký business data o těch videích, jako jsou popisky, názvy, zařazení a tak dále. To je postavené na MariaDB, která je vlastně v Galera clusteru, což je vlastně high availability architektura pro MariaDB, kdy vlastně máte několik nodů jednoho distributora a připojete se přes distributora. Zajímavá technologie, hodně maintenance, proto máme DevOps. A pak máme vlastně ViewsDB, tam počítáme vyloženě jenom zhlédnutí a to je pro nás PostgreSQL s rozšířením na TimescaleDB. A předtím ještě máme, abychom nezabili kvůli tyhle ty návštěvnosti, abychom nezabili to TimescaleDB, tak předtím máme Redisy, vlastně na každém podu backendu máme Redis, který funguje jako cache pro vkládání více než jednoho views na jednou. Mm-hmm. To je architektura. Přesně tak. Co se týče té infrastruktury, tak ještě jsme trošku specialitka ve světě v tomhletom. Máme takzvaný SCIF, což je naše kompletně vlastní infrastruktura s našima vlastníma datacentrama. Máme teďka 3 datacentra v Praze, vlastně jsou na páteřních sítích napojeny. V těchto datacentrech máme vlastní hardware, máme tam vlastní týmy, které se o to starají 24/7, 365 dní v roce. Máme tam vlastní stěhováky na toto, a i když se stěhuje hardware skrz naskrz. A jak jsem říkal už jednou, tak máme vlastní hardware, tím je vymyšleno, že máme vlastní desky, do kterých jsou to speciálně server-oriented desky. Je tam mix vlastně AMDček a Intelu, je tam hodně moc disku, je tam hodně moc ramky. Myslím, že ty jsem viděl někde v Kokuře, tuším, ve vašem datacentru. Ano. Jo, tak tam byly to zajímavé mašinky, spousta ramky. Kolik má jeden server třeba ramky dneska? To záleží, jak si to člověk nakonfiguruje, protože nad tímhletím vším máme virtualizaci pomocí Kubernetu, takže je to na domluvě s DevOps samozřejmě, abychom nevyžrali půlku datacentra. A vlastně máme to virtualizovaný v Kubernetes a díky Kubernetes vlastně musíme všechno mít v Dockeru. Mm. Takže všechno balíčkujeme do Dockeru a releaseujeme přes Kubernetes. Mm-hmm. Tak, co se týče ještě toho Kubernetu, tak vlastně používáme, můžeme říct ty jednotlivé jednotky, což jsou pody. Jsme ve 2 datacentrech, v tuhle chvíli máme v každém 24 podů. Je to celkem nabouchaná infrastruktura, abychom zvládli například velký surge v trafiku, což například se stávalo, když se publikovala nějaká zajímavá epizoda, že nám najednou přišel 3x, 4x větší trafik a už nám začalo lapat prostě backend podechu trošku. V těch podech nám vždycky běží vlastně ten backend API, proxy API, to je vlastně pro komunikaci ještě skrz seznam. Běží nám tam ten Redis a nad Redisem nám běží nějaký pusher do ty tam SkillDB. Vedle toho máme cronjoby, máme jich asi 10. To jsou vlastně joby, které se nám starají o uklízení dat, o nějaké předpočítávání statistik, předpočítávání vlastně struktury těch dat a tak dále. A jak jsem říkal naposled, máme MySQL a PostgreSQL. Abych neokecával prostě, na čem nám to běží vlastně v Pythonu, tak jsem radši vytáhnul všechny naše requirements. Je to nejjednodušší a vlastně jsem zvýraznil jen ty, které jsou pro nás jako honorable mentions, kdy vlastně používáme IO HTTP pro nějakou asynchronní komunikaci mezi službami. Máme tam samozřejmě Flask, ten nám vlastně zprostředkovává restový API a nějakou prezenční vrstvu adminu. Pak, jak jsem zmiňoval, máme GraphQL. GraphQL je spojený s Grafinem,
ten vlastně zabezpečuje tento rezolvování toho stromu celkovýho. Na napojení na databáze máme SQL Alchemy, abychom nemuseli řešit implementační detaily pod tím, vyvarovali se nějakému SQL injection a tak dále. Pak tady máme samozřejmě Redis, přeskočíme trošku dál, máme Redis. Ten se nám stará o komunikaci vlastně s Redisovýma podama. Nakonec tady máme samozřejmě request, bez toho bychom dneska nežili, že? Open source. A pro logování používáme StrutsLog, s tím, že samozřejmě používáme někde i ten login, je to historical reasons. Ale postupně se snažíme dojít ke StrutsLogu a vlastně ke kompletně JSON parsable logování. Pak tady máme hromadu interních balíčků, ty jsou pro nás vlastně pro komunikaci s interníma službama. Zajímavý, co by mohlo být pro developery, tak je FastRPC. Máme tady vlastně Python implementaci RPC protokolu a nad tím máme ještě seznamáckou FastRPC, která je open source a je to vlastně naimplementované všechno v C, C++, aby to bylo ultra rychlý. No, ale udržitelný to moc není v tuhle chvíli. No, jasný. No to vypadá to našláplý hardware, že jo? No. Našláplý backend a mezi tím se vyne jako taková jako důležitá ta infrastruktura, ty pythonské knihovny, ty pythonské skripty, kterýma to všechno řídíte. Tak jo, to je takový éter okolo všeho toho. Jo. Přesně, jako většinu komunikace máme přes HTTP normálně, ale používáme i to FastRPC, to vlastně používáme hodně často s nějakýma legacy službama v rámci seznamu. Jinak, když vidím ty knihovny, ty seznamácké, SZN, pomlčka, jo, tady třeba, tak mám pocit, že oni jsou snad i dostupné, ne? Některé nebo všechny? Většina z nich je dostupná. Ano. Některý máme vlastní, jako je třeba ten videoportál Sentry a videoportál Token Generator, to jsou vlastně naše interní balíčky, abychom si usnadnili prostě život a udělali code deduplication. Jasan. Museli pořád opakovat, jak se nastavuje Sentry. Tak. Pak ještě vlastně úplně naposled jsou tam vlastně Connexion, kdo nezná, tak vlastně je to Open API. Kdo nezná Open API, tak je to vlastně Swagger. A je to vlastně schematický popsání restového API s tím, že to dělá automatickou validaci jak requestu, tak odpovědí. A hodně to usnadňuje život, vlastně co se týče tý validace a nějakých útoků. Zase je to horší pro toho útočníka něco tam najít. Plus to pro nás samozřejmě generuje automaticky dokumentaci, což je vlastně ve Swagger UI. Tak to má pěkný klikátko vlastně celý to Open API. A ještě k tomu jsme nasadili Redoc, který vlastně čistě osobní názor je daleko přehlednější než Swagger a je takový, no, řekněme, že víc respektuje Open API specifikaci. Tak to jsou důležité poznatky, k tomu se člověk nedostane jen tak hned na první pohled. No tak super, tak tohle je skvělé. Ještě máš pro nás něco, nebo to můžu... jdem dál, anebo... Jo, jdeme ještě dál, ještě tam to máme hromadu. Jdem dál, protože já jsem chtěl říct, že teďka jako skoro už máte návod, kdybyste někdo chtěli vlastně dělat konkurenci Seznamu, Seznam TV, tak teď jste dostali to know-how, takže stačí tak 3-4 miliardy a můžete to nakoupit hardware, postavit si datacentra, nabrat lidi a můžete to zkusit. Jo, přesně. Jako ještě tak jako nějakých 140 tisíc epizod a budete na naší velikosti. Jako no, takhle. A ještě úplně v poslední řadě bezpečnost, tak vlastně pro autorizaci a autentizaci mezi službami uvnitř Seznamu používáme JSON Web Token, abychom mohli kontrolovat vlastně přístupy na nějaký jednotlivý bázi a reissue tokenu, pokud nějaký líkne do GitLabu, případně dalších vlastně sfér open source. Pak se budeme pokračovat vlastně k monitoringu, tam jsou taky zajímavé toolingy. Vlastně na pozadí vidíte jeden screenshot z Grafany, jak vlastně vidíme náš provoz. Do Grafany máme vlastně nasypaný data z Promethea, což máme v nastavení High Availability, který se jmenuje Thanos. A k tomu ještě máme Kibanu, kde vlastně máme všechny logy, které automaticky parsujeme, pokud jsou JSON, a máme retenci 3 týdny nebo 3 dny. A jenom pro představu, za 3 dny vlastně vygenerujeme nějakých 600 milionů logů. Wow. Takže a to jsme ještě ti malí hráči vlastně v Seznamu, kdy mapy CZ jsou na tom ještě asi víc. Tak 5x větší.
600 milionů logů, to si říkám, to je každé kliknutí, ne? Tam víte. No, víme toho hodně. Ale je to vlastně všechno kvůli tomu, abychom věděli, jestli nám služby fungují, protože přeci jen to není malá služba. Máme hodně jako širokou tu architekturu, ten deployment taky. Takže bez logů je to... člověk jak slepý, viď? No, prostě. Přesně. A vlastně pokud nevidíme něco v Kibaně, tak vidíme něco v Sentry, který používáme pro logování výjimek a opravdu těch hardcore errorů, který musíme řešit. A Sentry, abych to ještě upřesnil, tak Sentry máme rozjetý taky na vlastní infrastruktuře, takže víceméně všechno je self-hosted v tuhle chvíli. Jo, krása. Tak se přiblížíme vlastně ještě k tomu toolingu blíž, kdy vlastně můžeme popsat nějaký development lifecycle, tam máme taky nějaký vlastně na backendu zajímavé věci, kde my používáme pre-commit hlavně. Je to taková krásná utilitka, vlastně CLI tool, který si nainstalujete přes brew nebo cokoliv jiného, i přes pip. A dovolí vám vlastně nainstalovat si git hooks, tak znamená, že před každým commitem, když uděláte git commit, tak to spustí nějakou sadu testů nebo checků, který vy si nakonfigurujete. V tuhle chvíli máme vlastně v pre-commitu black, markdown, YAML a isort. Já je vezmu postupně, kdy black, kdo nezná, tak je to nekompromisní formátor Python kódu. Má tak strašně málo na možnosti konfigurace, že maximálně tak jako délka řádku, a to už o to bylo hodně polemizovaný, a snaží se to co nejvíc dodržet PEP 8 definici. Takže já nevím, co třeba importy, že jsou poskládané v abecedním pořadí a podobně. Jo, takové. No a to je ještě potom isort k tomu, ten vlastně řadí ty importy ještě trošku lépe než black. Aha. A dodržuje taky nějakou konvenci. A teďka vlastně v posledním isort 5 už konečně přibyla možnost toho, že se nakonfiguruje isort tak, aby se to blacku líbilo. Že vlastně oni se dřív strašně prali, že black to chtěl takhle, isort to chtěl takhle a byla tam složitá konfigurace mezi nima a pořád se hádali. Teďka už je to vyřešený, takže tady těmi dva pěkně spolu spolupracují. Pak lintujeme markdown, abychom měli pěkně sformátovaný readmička, případně dokumentaci. A k tomu máme ještě YAML lint, který nám formátuje YAMLy, ve kterých máme hodně konfigurátů, hlavně co se týče Kubernetes, který je vlastně celý nakonfigurovaný v YAMLu, v YAML syntax. Vedle toho máme ještě PyLint, ten nám vlastně lintuje samotný Python kód, takže kontroluje prostě správně podmínky, reachable code a vlastně snažíme se tím eliminovat nějaký technický dluh, co máme vlastně za tu dobu vývoje na streamu / televize seznam.cz, protože přeci jen už to je starší služba a hodněkrát se už předělávalo. Takže se snažíme postupně eliminovat, kdy vlastně ten pilot nám zkontroluje kompletně celý codebase a najde takový ty drobný chybičky, že špatný počet argumentů, velký počet argumentů, moc zanoření, málo zanoření a tak dále. Pěkně. Posuneme se trošku dál v tom development lifecycle, máme tam i samozřejmě testy. Na testy používáme PyTest, ten vlastně je tam relativně nově, je tam rok, dva. Předtím se používaly NOSE nebo unit testy a vlastně a postupně směřujeme k tomu, že míříme k PyTestu, jenom a pouze k PyTestu, abychom měli všechno unifikované i konfiguráky, abychom mohli správně mokovat a tak dále. Takže teď to slyší ti, kteří by případně měli zájem o práci u vás, jako někde se ucházet, tak jako naučte se PyTest a budete mít lepší pozici třeba, jo? Přesně tak. A k tomu ještě vlastně nad PyTestem nám běží Hypothesis, případně ještě jeho nadstavba vlastně na Schematesis. Hypothesis vlastně je vlastně tooling, který dokáže vygenerovat nějaký set testů, ale ten set testů je automaticky generovaný vždycky, takže on může ověřit krásně inputy, outputy, vlastně tady tyhle ty edge casey, že na to nemusí být napsaný strašně složitý test, který má milion options, a vytvoří si ten hypothesis, si to vytvoří sám. A pak je k tomu ještě zjednodušení, to je schematesis, ten vezme vaše Open API specifikaci a vygeneruje se na to vlastní testy a zkouší vlastně ty edge casey i toho formátování, co vy tam máte na tom REST API. Takže zjistíte, že vlastně říkáte, že můžete přijímat byty, ale nakonec vám na tom padne celý váš kód, protože počítáte, že to bude string nebo číslo. Takže takhle se dají odhalit hodně, hodně těžce hledatelné chyby jinak. Co se týče end-to-end testu, tak tam máme vlastně takový self-made řešení, dá se říci. Je to takový něco mezi poloautomatickým a automatickým, kdy my používáme snapshotting na tohleto, kdy my si zaznamenáme odpověď,
a pak očekáváme, že nám to znovu odpoví stejně při tom živým testování. A testujeme proti developer instanci a proti test instanci. To jsou vlastně, mají tam odlitou část produkčních dat a zkouší se vlastně nový release vždycky předtím, než se releasne jakkoliv dál, tak se vždycky testuje takhle na ostro. Plus samozřejmě máme ruční testování, že si kluci prostě, a kluci a holky si prostě vyjedou nějaký GraphQL requesty a zjistí, jestli to funguje nebo ne. A i přes tuhle tu mašinerii občas něco uteče, viď? Samozřejmě, to je úplně důležitá. A pak se dostáváme úplně až k tomu deploymentu, kdy všechno se nám zčervená, všechno padne a my přijdeme o ty miliardy a o ty bonusy a všechno. My vlastně řešíme ten deployment a co je zajímavé, tak vlastně v Dockeru, ačkoliv je to relativně málo známá feature, tak používáme multistage build, což jednoduše znamená to, že si vybuildujeme balíčky, tady ty vybuildované balíčky potom vezmeme a hodíme to do nového image. A tímhletím trikem se vlastně ušetří až 50% velikosti toho původního image, kdy my si dokážeme dostat třeba z nějakých 500-600 MB zpátky na těch 250-300 MB původní velikosti toho Docker image. Je to kvůli tomu, že vlastně nasazujeme 48 podů a než si to ten Kubernetes třeba natáhne, jako na to chvilku trvá a nemusí se to povíst vždycky, že? Ale vlastně zamrzne nám Kubernetes a musíme dělat znovu release a podobný harakiri a tady tím se to snažíme vlastně odrazit. K tomu Kubernetes tak vlastně používáme nějaký templateovací systém, k tomu máme vlastní šablony, máme vlastní wildcard, vlastní formátor na tohleto, ale budeme zřejmě přecházet postupně ke customize, abychom měli nějakou community support a nějaký vývoj mimo naši skvělou seznamáckou komunitu. A samozřejmě k deploymentu patří support od DevOps, kdy my, když releaseujeme něco důležitějšího, tak vždycky s náma sedí společně DevOpsák a když se něco nepovede, tak rychle děláme rollback na původní verzi, takže používáme vlastně red-black release. Což jednoduše znamená to, že my nemažeme původní release, dokud se nám neohlásí všechny pody, že fungují správně. A pak si ještě chvilku radši necháváme ten starý release, kdybychom museli provést rollback. Zpátky. Super. Tak, ještě bych úplně naposled zmínil nějaký honorable mentions, který vlastně používáme, bez nich bychom neexistovali víceméně. Tak běžíme na interním GitLabu, na vlastní instanci, máme tam vlastně GitLab CIčko nastavený, jak jste mohli vidět v tom lifecyclu. A máme to jakoby hodně zvláštní chvilkama, že ten GitLab někdy taky nezvládá, když se rozjíždí, když je takový busy day, řekněme, tak to CIčko se někdy i dokáže zavíchat, ale to je běžná věc, jak na GitHubu, tak na GitLabu veřejným. Není radno na to spoléhat, na ty technologie úplně ve všem, prostě mají taky svůj bottleneck, mají své úzké hrdla, ano. Jo, přesně tak. Nad GitLabem nám ještě běží renovate bot, ten nám kontroluje vlastně závislosti, jestli máme aktualizovaný, nemáme aktualizovaný. A když se mu to nelíbí, tak nám rovnou submitne merge request. My si ho jenom approvneme, my ho zkontrolujeme, approvneme a můžeme releaseovat bez nějakých bolestí, že bychom dělali a upgrade jednou za rok a museli všechno řešit prostě 2 týdny, abychom všechno rozjeli. Takhle to máme vždycky pravidelně, jednou za 3 dny se podíváme prostě na to, co se nám zrenovovalo. Skoukneme balíčky, skoukneme incompatibility, když nic není, releaseneme a jdeme dál. Pak tady máme Mattermost, což je náhrada Slacku, je to open sourceová varianta. Takže zase u nás na naší infrastruktuře máme tam neomezený množství vlastně integrací, můžeme si tam integrovat, co chceme. My si tam máme naintegrovaný například Sentry jako nejdůležitější, máme tam GitLab naintegrovaný, máme tam Kubernetes naintegrovaný a pár našich skriptíků, který vlastně kontrolují ty konzistence a podobné věci. Pro manažery tady máme U-Track, aby se mohli podívat, jak se nám krásně sypou ty tikety do DAN. A úplně naposled tady máme teďka novinku vlastně na SCIFu, což je Harbor. A to je vlastně něco jako Docker Hub, ale na vlastním deploymentu. Takže tam máme všechny naše image, můžeme tam dělat nějaký security checky a tak dále. A tam si manažujeme všechny naše image, co máme v rámci seznamu, abychom zase nemuseli ručně mazat ty Docker image a tak dále. Tak, pěkné. Pak tady máme ještě nějaký wishlist do budoucna, co nás čeká a nemine jednou. Je to takový wishlist hlavně ode mě. A vlastně se budeme zaměřovat hlavně na statickou a dynamickou analýzu.
abychom věděli, že náš kód je opravdu bezpečný, že prostě splňujeme všechny bezpečnostní normy, že nám tam žádný vlastně nehrozí CVVčka a tak dále. Takže experimentujeme se SemGrepem, s Banditem, Safety a v neposlední řadě s MyPy, který vlastně řeší typovou anotaci. To je hlavně novinka od Python 3.7. A vlastně se stává z Pythonu hodně typovaný jazyk potom. No pro ty, co chtějí, pro ty, co si, ano, přesně, to, pro ty, co to potřebujou. No. A zrovna jakoby v rámci velikosti té enterprise aplikace, což my už jsme, tak se to často hodí. Ale rozhodně. Jak se to říká, s ničím se to nesmí přehánět. Hmm. Jinak safety a bandity jsou vyloženě na nebezpečný příkazy v kódu, kde vlastně vám to řekne, tady používáš subproces, to ne, to je nebezpečný. Aha. Změň si to. A takhle nám tam vlastně může vyplynout hromadu warningů, pokud nemáme ošetřený nějaký vstupy, výstupy a tak dále. Mm-hmm. No. A ty už mají vlastní sadu, třeba ten bandit jako má už vlastní sadu pravidel, anebo vy si ho ladíte, aby to dělalo to, co vy chcete? Bandit i safety mají vlastní sady a spíš je to naopak, že se vypínají určitá pravidla. Těch pravidel jsou tam stovky, možná i tisíce už. A je tam opravdu ošetřený, úplně všechno mi přijde. No, pak tady máme dynamickou analýzu, to je ještě větší novinka, to teďka experimentuju já sám ještě s tím. To je Nuplay, to je relativně nový nástroj, řekněme, a on dělá dynamickou analýzu, to znamená, že on si vezme server, který běží někde a spustí proti němu penetrační testy. Opět jsou tam různý sady testů, je tam třeba i na DNS-kový útoky, je tam vlastně na SQL injection, na OWASP, top 10 a další jako stovky testů tam jsou. A to pouštíš proti produkci, tohle? To se zatím nepouští nikde, naštěstí. Jo, dobře. No ne, že bych řekl, že největší škůdce vlastního programu bys byl ty sám, jo, že by ty byl největší šance schodit vlastní program. A to je ta lepší varianta. Proto máme vlastně několik těch prostředí, že máme ten dev, test, staging a tak dále, kde my si to můžeme různě zhazovat a zjišťovat, co se nám tam stalo s tím. Testům ještě máme vyšli, že ještě více hypotézy, schematízy, musíme to prostě rozšířit, zlepšit, vytunit. A k těm snapshotingům, vlastně k tomu snapshot testování, je velice šikovný nástroj VCRPy, což je vlastně Ruby klon od VCR. A opět je to vlastně, že člověk si spustí ty testy poprvé, nahraje si odpovědi, zkontroluje si je a pak už jen řekne tomu VCRku, projeď ty testy, on to namokuje, vlastně všechno, že už se nebouchá do žádného serveru, je to všechno vlastně izolovaný a on jen kontroluje, jestli je tam backward compatibility s tím, co člověk nově udělal. K logování, jak jsem říkal, míříme ke strutslogu a s monitoringem vlastně, tak tam používáme hlavně Prometheus a je to taková, řekněme, background technology pro Datadog, kdo zná. Tak vlastně Datadog je jen takový fancy Prometheus, hodně drahý, hodně fancy a hodně jednodušší než Prometheus. A Prometheus vlastně dokáže monitorovat úplně všechno, má tam nějaký vlastně inkrementální monitorování, to znamená, že on neřekne vyloženě text nějaký, ale řekne, teď se tahle metrika zvyšila o +1 například. Takže se to dá pěkně používat vlastně pro nějaký vlastně počítání událostí. Což je důležité hlavně, pokud třeba v adminu něco se udělá, tak potřebujeme vědět, že se to udělalo, ale ne, co se udělalo. V tomhle tom je to hodně šikovný. Napojí se to na Grafanu, napojí se tam alerty a člověka to může začít budit o půlnoci, kdy chce. Tak super, super přehled. Já jen teďka dám prostor na Q&A, jestli máme nějaký. No, já jenom řeknu, že možná teďka právě několik lidí tady na našem pivu začalo přemýšlet, jestli náhodou nechtějí opustit svoji práci a nejít sem, jo, protože ta přehlídka těch technologií vypadala dost zajímavě. Jo, a... Já to mám ještě úplně poslední slide. Dobře. A to je trošku taková hiring vsuvka, protože opravdu teďka na televize se nám hajrujeme, hledáme šikovného Pythonáře, který nám pomůže vlastně s rozšiřováním backendu, pomůže nám snižovat ty technické dluhy všechny, pomůže nám vlastně s návrhem implementovat tady ty technologie, všechno to, co prostě nezvládáme teďka v tom týmu, kde jsme vlastně že jsou 3 backendiáci plus já, a k tomu ještě máme 2 frontendiáky, a k tomu ještě jako bonus, ačkoliv to semka nepatří, tak hledáme i frontendiáka. No, je zajímavé, že při tak malém počtu lidí jste schopni jako řídit takovouhle službu, jo? Vyvíjet, udržovat a
to je obdivuhodné. Nezdá se to, stačí to, samozřejmě pokud bychom to psali od nuly, tak by to potřeboval daleko větší tým, ale tím prostě, že už to existuje, tak vlastně jediný problém, co máme, s čímž není spokojený management, samozřejmě je, že featurey jdou pomalu ven a proto vždycky rozšiřujeme tým a teďka vlastně, jak říkám, hledáme frontend i backend a do budoucna, pokud uvažujete o nějaký změně práce hodně do budoucna, třeba za půl roku, tak budeme hledat i QA. Půl roku, to je hned, jo? To je jeden, dva lockdowny a jsme tam, jo. Takže tak. Takže super, děkuju za luxusní přehled. Myslím si, že to fakt může sloužit i dobře těm lidem, kteří by třeba u vás chtěli tu práci najít, že by získali nějakou představu, kam vlastně míří, do jakého prostředí a samozřejmě jedna z nejdůležitějších věcí, jo, pro tady pro, nejenom pro nás, zajťák, je to prostředí, že? Jak to tam funguje, jestli malinko bys třeba řekl, všichni jste na jednom místě, jako za normálních podmínek se scházíte naživo, nebo jste rozhození různě po republice, jak to máte? Tak vlastně dřív jsme byli hodně centralizovaní v Brně, že vlastně celý tým byl v Brně plus produkt a management byl v Praze, ale s tím, že prostě teďka se stala korona, změnil se šéf videoportálu, já jsem přišel, před pár měsíci, vlastně už to bylo v půl roku, to už letí ten čas, tak já jsem zastánce remote, takže v tuhle chvíli vlastně ty pozice, které já tady popisuju, tak jsou kompletně remote, jsou remote friendly, všichni jsme teďka samozřejmě na home officeu a vlastně už v tuhle chvíli vykrýváme víceméně celou Českou republiku, kromě jižních Čech. Jo, super. Už si tak hrajeme trošku najdi Valda. Jo. Tak děkuji moc. Já jsem se ptal spoustu věcí, tak dáme ještě prostor případně teďka na nějaký dotaz z pléna a pak samozřejmě nějaké detailnější pokec, tak bude možné přímo s tebou o tom. Jo, přesně tak. Já přesně nevím, jak fungují ty breakout roomy, ale zkusím se to. Jo. Dole by měla být značka breakout rooms a ty si připojíš, řekneš si, kam se chceš join, do kterého breakout roomu, jo, by ses připojil, nebo když ti někdo napíše. Tak nerozumím český humor, jo, to píše Timothy. Kromě jižních Čech byla narážka na co? No, Timothy se narodil v Americe, ale už žije v Praze a potřebuje občas takhle vypomoc. Takže Timothy, to nebyla narážka, to je prostě. V jižních Čechách zatím nemají žádného programátora z Českých Budějovic. Není to jako, že by třeba, jako je v Python import this, že tam máš, že tomu rozumí všichni, kromě Holanděnů, tuším, nebo jak to tam je. tak nemáme nic proti jižním Čechům, jo? Jeho Čechům. Přesně tak, není to nic špatného. Jenom vlastně máme teďka kolegy vlastně ze všech koutů republiky. Vlastně můžeme začít odleva, tak máme vlastně z Teplic kolegu teďka, budeme mít čerstvě novýho. Máme kolegy v Praze, máme kolegy v Brně, máme kolegy u Český Třebový, máme kolegy v Ostravě. Tak to jste opravdu, jste se takhle rozprchli, ale říkal jsi, že nedávno jste byli ještě jako Brno, tak to se ten tým asi dost mění, jakože jak dlouho dozadu to bylo, kdy jste byli Brno? Jenom? Vlastně než začala korona víceméně. Aha, no tak to jste teda, bych řekl, jako hodně čerstvý tým, jo? Já mám právě že jakoby zkušenosti s remote z předchozího zaměstnání, takže já jsem jenom zopakoval funkční recept. Jo. A vyšlo to. A to krásně funguje. Můžu například říct, že vlastně každou středu, pokud se chce někdo dozvědět o firemní kultuře trošku, tak vlastně každou středu, takže i dneska to bylo, máme vlastně nějaký gaming afternoon, kde my se slezeme jako tým neformálně na Google Meetech a zapaříme nějakou onlineovku. Tak. Teďka nejvíc vlastně, co paříme, tak je Among Us. Aha, dobře. My jsme to hrávali naživo, říkali jsme tomu městečko Palermo. Dobrá. Tak jo, takže děkuju. Děkuju za vstup. Děkuju.